papírově dnes mělo tohle utkání být jednoznačné, ale samozřejmě i v téhle lize umí být čas od času velká překvapení. Na ledě poprvé, na domácím ledě Antonína Melku a pozor, velká šance, ještě jedna. Přihrávka přes osu na Machače, ten dává Zikmundovi a ten je dobře najetý a je tady první gól, Ladislav Zikmund. Posílá Kladno do vedení. 4 minuty a Machač. Ale Machač otoučem a je tady přeci jen gól, který dává Šimon Jelínek. 8. trefa kladenského mladíka v letošním ročníku a Rytíři dávají gól na 2-0. Slovce velkou šanci neproměnili v gól. No ale teď už je tady přeci jenom branka, která snižuje na rozdíl jednoho gólu. Nahození od modré čel rozhodit tímhle nárazem. No a pozor, velká šance na vyrovnání, skvěle brýzgala. A tohle není gól, protože v brankovišti brýzgali někdo stál navíc. Kaut, Redlich, situace 2-1, Redlich, Kaut a není to gól, to je... Zrávka Kružíkovi mezi obránce, Kružík, rána do tyče. Říha. Teď měl Říha klid, navíc je tady Melka a gól. Kladno využívá přesilovku, 22 sekund před jejím koncem dává Antonín Melka první gól po návratu do Kladna. Neš. A je to gól. Asi Tomáš Vildumec byl nejdůraznější na brankovišti, měl nejlepší přehled o situaci. Na rozdíl od Matěje Žajdlíka, který vůbec nevěděl, kde ten kotouč je a Kladno vede 4-1. Ano, Tomáš Vildumka přes osu, ale Redlich ji vystil a může trefit prázdnou bránu ještě. Kaut. A je to 5-1.